mám tady asi 10 kg virálních parfémů, nebo prostě internetově populárních. Já jsem chtěla říct, že budou jako celkově populární, ale já myslím, že ten internet nás už úplně zblbnul a reálně bude nejprodávanější něco úplně jiného, ale tohle jsou prostě ty parfémy, o kterých slyšíte nonstop a slyšíte, že jsou beast mode a slyšíte, že jsou nejvíc sexy a prostě to nejlepší, co můžete mít. Ahoj, já jsem Konstelace, miluju parfémy. Někdy už o mě napsali, že jsem profík, jako jo, což já mám pocit, že nikdo nikdy není profík. Profík si podle mě, až když uděláš nějaký parfém, který prostě absolutně zboří celý internet a celý svět, až ho chtějí. Potom jsi profík. Jinak podle mě jako nikdy nemáš šanci být profík. Možná, že ještě pokud si čichal úplně všechno a pamatuješ si všechno poznáš, možná potom si profík, ale zatím nejsem profík, jo. Ale míříme k tomu rozhodně. A hlavně jsem tady, abych vás pobavila a mohla vám třeba pomoct vybrat nějaký parfém, nebo se o tom jenom pobavit, anebo jsme mohli pofilit a bavit se o parfémech. To je asi vlastně moje hlavní mission. A dneska tady mám vaši oblíbenou tabulku, kde budu hodnotit parfémy. Tentokrát budeme hodnotit takový ty extrémně virální, to, co prostě bylo všude. Budu se snažit, no doufám, že to mi všechno, jako no, asi jsem to všechno čichala. Teda určitě jsem to všechno čichala, ale ne všechno tady mám, asi 2 tady nemám. Každopádně pojďme si to zase popsat, jo. S jako super extra miluju. Hele, Ačko prostě dáme krásný, já jsem si myslela, že udělám všechno jakože podle těch začátečních písmen, ale to mi úplně nevyšlo. Bčko je klasicky cute, takový easy wear, bych řekla, jakože se to dobře nosí. Protože ne všechno, co je krásný a co je super extra miluju, tak se to dobře nosí, jo. Cčko dáme zase, nosila bych to, jakože neurazí mě to a občas si to vezmu. A Dčko je klasicky do koše. Do škole? Do koše. Tentokrát se mi pomohlo vymazat ty reklamy, jo, takže děkuji všem, díky. Hej, minule jsem prostě nevěděla, že to tam dá vymazat ty reklamy, ale už to víme, jo. Další věc, samozřejmě každému se bude líbit něco jiného, neznamená to, že to je virální, že to je skvělý. A taky asi všechny ty parfémy, které mám, tak bych řekla, že jako asi nebudou úplně do koše. Nikdy nevíš se mnou, jo, nikdy nevíš, na to potom čeknu a potom říkám, to jsem měla vyhodit. A taky přijímám nápady na videa, takže mi napište pod video, jestli vás něco zajímá. Asi vás zajímá sbírka, co? Když já to mám jako tak narvaný, já vám přísahám, já mám prostě několik krabic odbor, jako ty parfémy mám, protože mě už to nevejde do té mojí krásné skříně, takže já jsem trošku jako mimo. A tak si říkám, tak jako budu se stěhovat třeba někdy, nebo co s tím potom bude, když si udělám jako nádhernou skříň, nádhernou jako nějakou výstavku a tak, a potom budu muset někam odjet, nebo prostě chápeš, jo. Takže ano, není to ideální mít to v krabicích od bot, ale tak jako aspoň na to nejde světlo. Ale kdyby vás něco napadlo, tak mi to napište, nebo kdyby vás něco zajímalo, tak to napište. A jinak se těšte, že od srpna už to bude pravidelně ty videa, protože nějakou záhadnou situaci budu mít asi víc času. Tak jo, jdeme na to, krásná tabulka zde a začínáme s G-Water. G-Water, hele, tam byl, slyšeli jste to drama nebo drama? Tady je blbý, že se to jmenuje to slovo první, že jo? I když ano, některé ty dramata nejsou úplně to, ale jelikož jsem privileged white girl, tak budu respektovat cokoliv mi je řečeno. Takže tomu budeme říkat G-Water a hele, tohle byl jeden z mých absolutně prvních jakože dražších parfémů. Já si teďko říkám, lžu, protože já jsem si kupovala vlastně já jsem si kupovala vzorečky. A tohle byla právě taková jako první láska. Ale strašně mě štve, že to moc nevydrží. Ale já jsem to měla asi před týdnem jsem to nosila. A úplně jsem si říkala, víš, jako asi po 8-10 hodinách, tak jsem to za sebe ještě jako cítila. Takže ono, i když jako řeknu, že bych si přála, aby to víc vydrželo, tak bych si spíš asi přála, aby to víc projektovalo a bylo to takový jako víc out there. A teďko, jak Byredo dělá ty nový extrakty, tak už by mělo být venku i Baldo Freak, což máme další. A já doufám, že zatím přijde i G-Water a že třeba víc vydrží. Jo, jako oni to trošku mění, ty parfémy. Jakože Baldo Freak není úplně stejný v tom klasickém, jako v tom Absolu, která jako vyšla. Ale kdyby se to podobalo aspoň trošku a víc to vydrželo, tak budu náramně šťastná. A G-Water dávám určitě na krásný. Přemýšlela bych, že bych to dala na super extra miluju, ale je tam blbý, že tam není ta výdrž, není tam ten wow faktor. Je to, že to je krásný, voníte krásně a je to taky speciální, jo? Není to taky ten klasický designer parfém, ale prostě to málo vydrží, co si budem. Tak a můj už zmiňovaný Baldo Freak, kde jsem docela jakože za půlkou, už 1/3 podle mě mi tak zbývá, 1/3. A určitě teda na stejné místo jako G-Water, jo? I když jsem použila víc, tak si ale myslím, že zase ta výdrž tam není úplně nějaká brutální, ale
tyhle dvě, nebo asi minimálně jednu z nich, tak bych si vybrala, kdybych začínala úplně od začátku. Obě tyhle vůně jsou lehký, trošku citrusu, ale zároveň dřeva. V G-Water je i vanilka, která není nějak jako vanilková, jo, zase chill. Ale dávají mi takový to, že kdybych chodila někam do kanclu, což díky bohu nechodím, ale kdybych chodila, tak jako rozhodně bych nosila něco takového, protože vás to udělá jako, že se cítíte hezky, čistě, zároveň elegantně a jako profesionálně a těm ostatním by to až tak nemělo vadit, teoreticky. Takže tyhle dva parfémy fakt jako zbožňuju. Určitě jsou jsou mé nejoblíbenější z té Byredo kolekce, řady, ale Slow Dance miluju asi nejvíc, ale zase už není takový nositelný, jo, takže jako tyhle dvě nádhera. Pak máme Jo Malone English Pear and Freesia. Já musím říct, že tenhle parfém mě až tak neočaroval. Dostala jsem to, moc děkuju, od butiku Jo Malone a jinak je Westfield Schodov, jo, to asi všichni ví, já jsem tam byla poprvé, když mě pozvali. A určitě bych si tam vybrala mnohem radši tu, a ona paní říká, že možná bude discontinued, vanila a něco to bylo. A bylo to taková zelená vanilka, která zase jako není vanilka úplně a absolutně mě očarovala, jo. Tohle je takový maminkovský, jo, dávali to na Den matek, takže I'm a mother ve vašich snech asi, v mých nočních můrách. Je to krásný, ale není to úplně můj styl. Na mě je to hodně květičkový a hodně takový ženský, maminkovský a jako ano, je to lehce ovocný, ale není to tam až tolik cítit. Takže dáme to, donesla bych to, nejsem až tak očarovaná. Ta vanila něco, absolutní topka. Potom tam mají tu tonku něco, že jo. No, nebo Mirth tonka, myslím, že se to jmenuje, že? Tak tyhle dvě, ta vanila a ta Mirth tonka, tak to jsou mé úplně jako, to je můj styl. Ale tohle, Lira Casamorati, to si pamatuju, kde ji mám. To si pamatuju, že byla extrémně virální jeden čas. A já jsem si říkala, tak já to ale jako musím mít. Co když to nebudu mít? A koupila jsem si tuhle maličkatou. Jestli jste ještě třeba neměli ten parfém a je to Casamorati Zerzhov, tak si 100% snažte koupit ten malý flakonek. Protože ano, je to sice asi 30 ml, kolik to je, já to nevidím. Jo, 30 ml, ale hele, já jsem to nevypotřebovala, jo, ani tady nevidím, jsem docela jakože moc jsem toho nevypotřebovala, zkrátka, jo. A i když se mi moc líbí, tak to není něco, co bych nosila každý den, protože, hele, já nevím, na mě asi trošku lineární. Já si třeba radši vezmu Unknown Pleasure, který není až zase tak virální, ale je to pro mě takový zajímavější. Tohle je krásný, sladký dortíček, karamel, vanilka, všechno, citrus. Ale není to pro mě, že bych jako se cítila třeba sexy s tím, nebo zajímavě s tím. Prostě to tak jako nikam nespadá, ale určitě, jestli chcete gurmánskou pecku, tak je tohle nádherný. A já to dám do cute. Jo, jako není to úplně easy wear, to zase ne, to jsem trošku přehnala tady to slovo, ale je to cute, myslím si, že je to hezky udělaný, myslím si, že to lidi milujou. Naše populární girly Baccarat Rouge. Baccarat Rouge. Pojďme si to říct úplně na rovinu. Koupila bych si to? Ne. Je to všude? Ano. Je to tak, nekoupila bych si to, protože je to všude? Asi jo. Hele, já si myslím, že kdyby to nikdo nenosil a teďko to bylo takový jako low key a vy byste měli na sobě, nebo já bych měla na sobě Baccarat Rouge, tak by se všichni ptali, co to máš? Co to máš za úžasnou vůni, protože je to hrozně nezvyklý. Ano, někomu to voní jako dezinfekce, ale je to hrozně nezvyklý. Do té doby, než byl Baccarat Rouge, tak nic takového nebylo. Baccarat Rouge udělal vlastně takovou úplně jako novou kategorii parfémů. Vůbec si nebudeme lhát. Hodně dalších parfémů, prostě je tím inspirovaných a nejsou jako dupes. Já tomu říkám, že to je akord Baccaratu. Jo, že když někdy máte akord ambry, tak to je jako, ano, je to ambrový. A někde máte právě akord Baccaratu, podle mě, tak řeknete ano, to je jako trošku, cítím tam jako trošku à la Baccarat, ale je tam toho spoustu dalšího navíc. Tak a já teďko nevím, kam to mám dát. Já si myslím, že to je absolutní masterpiece, že to úplně změnilo parfémový svět. Ale aktuálně bych to nenosila. Takže jako dáme to do koše, nedávala bych to do koše, protože to je drahý mega, ale nenosila bych to. Jenom z toho důvodu, že to je všude a že ty parfémy nosím, ano, sice pro sebe, ale protože se chci cítit trošku nějak výjimečně. A ne, že jako potom kolem mě půjde holka s Cloudem a budou mi říkat, ty máš na sobě Cloud. A no,
Když jako ono to nevoní, ani když jako, hele, poznáte, jestli má holka Cloud anebo Baccara, jo? Poznáte to. Prostě Cloud je takový mnohem tvrdší, jako fakt vás praští přes ten ksicht. A Baccara je takový jako, jo, jsem tady hodně, ale jako nechci tě zmátit. Takže jenom si pamatujte, nedávám to tam, protože bych to jako disovala, ale dávám to tam, protože bych to aktuálně nenosila, protože je to všude. Ale nevím, dejme tam nálepku jako masterpiece. Pak jsem si říkala, že je na čase vám dát i nějaký designers do těchto videí. A jako první tady máme populární Good Girl od Carolina Herrera. Jakože ten flakon mě docela triggeruje, protože nikdy nevím, že má spocený ruce, že jo, kolikrát. A jako, a ještě to má takový, no, hele, má to zajímavý. Já jsem si to včera říkala, že zkusím dělat takový pokus, že kouknu do všech těch mých design parfémů, protože včera mi nějaký přišly, jo. A zjistila jsem, že zase všechny, nebo většina z nich, tak má v sobě bílé květy. Že i když to má být jako gurmantky, tak tam ale prostě plesknou ty bílé květy. Já nevím, jestli to dělají kvůli tomu, že třeba chtějí, aby ty lidi, aby to bylo nějaký jako sense of familiarity. Že jako, říkal jsem to dobře, tyhle, něco, co je lidem povědomí, že jako skoro v každém tom designu parfému je prostě bílej debilní květ. A pak to má takovou mídlovost a tohle jako, i když to má být kakao, myslím, že jo, je tam vanilka, má to být taková sexy hot girl, která jako, jo, nosí tyhle úchylný boty. Ale tohle mi prostě dává skoro jako starou babičku kolikrát. I když jako, hele, někdy teďko jako hodně hejtím. Nevím, proč dneska tolik hejtím, mě tolik nevadí to. To je Carolina Herrera. Ale jako není to něco, co bych chtěla nosit. No takže to jde na, hele, no, nenosila bych to prostě, jo. Jako to do koše je trošku jako too much, ale protože to nedám do koše. Je to něco, co bych nenosila a co si myslím, že už je jako overdone. Samozřejmě tyhle ty OGs asi tam zůstanou, protože to lidi milujou. A chápu, že to milujou. Jako některé ty parfémy vám prostě tak přirostou k srdci, že jako je těžký je nemilovat. Já to chápu. Ale zkuste něco jiného. Pak máme Delina Girl. Delina je buď milovaná nebo nenáviděná. Já ji mám ráda. Ráda ji nosím, koukám, kolik tam mám, nevidím. Máte Delinu La Rose, tohle je klasická Delina a pak Delinu Exclusive. Myslím si, že aktuálně bych docela chtěla i tu Delinu Exclusive, ale nemám ji, ale to nevadí vůbec. Zase jsem si koupila malej flakonek, protože s tou mojí sbírkou jakože nejde mít všechno ve velkým, jo? A jsem kolikrát radši, že existují ty malý. A obzvlášť, když za tu velkou zaplatíte 6-7 tisíc. To prostě jako, a tohle stálo asi 3,5. Je to extrémní, za to, že máte zase 30 ml. No, ale já říkám, že tohle mě občas voní i jako skoro arabská princezna, která si koupí v růžích v nějakým wellnessu. Aktuálně jí dám asi na Cute Easy Wear. Myslím si, že je období, kdybych to dala na krásný, rozhodně, ale dám to na Cute Easy Wear, protože si nemyslím, že by to aktuálně bylo něco, co bych jako až tak milovala. Ale je to krásný čistý růže, nejsou to taky ty bolehlavo, nebo jako asi. Jako někoho by z toho mohla bolet hlava, ale nejsou taky ty starý růže, jestli si rozumíme. Hodně jste na mě naštvaný občas teda, že nerecenzuji vůbec Louis Vuitton. Tak tady máme teda Ombre Nomade, jo. Ombre Nomade mám vzoreček a nevím, kde ho mám, ale velice si pamatuju, jak to voní. Já Louis Vuitton nerecenzuju, protože je to podle mě strašně moc předražený. A já teďko nevím, jestli jsem viděla parfém třeba za 12 od Louis Vuitton a že tohle mi přijde už prostě moc. I když já chápu, že je to privátka designeru, ale už this is too much. Jo, a nemyslím si, že ty parfémy za to až tak stojí, i když Ombre Nomade je podle mě zase jeden z těch parfémů, který se tím kopírkám špatně kopíruje. Ale ne, dáme do Cute, i když zrovna Cute a Ombre Nomade se jako úplně nemečuje. Vydrží to extrémně dlouho, zase cítíte to všude, jakože když máte nějakýho jako takový ten hot boy, který se zajímá o věci, který má rád designer věci, tak bude mít určitě Ombre Nomade. Nebo teďko tu Imagination vlastně, protože už se řekli, že teda je to too much na léto. Díky bohu. A jako jo, je to extrémně úrový šafrán. Myslím, že tam je i nějaká kůže. Všude to je. Všude, jakože když se tím navoníte, tak všude to je, vydrží to extrémně dlouho. Takže tohle je pecka. Asi bych to měla dát do krásný, ale hele, nechám to tam, protože sama to nemám. Samozřejmě, že kdybych potom extrémně toužila, tak asi by se na to někde splašily peníze, ale nechci si to kupovat, protože nevím, prostě asi bych to ani nenosila, protože bych si řekla, no, tak jako to jenom zabiju celou místnost, jako když si to vezmu. Takže to zase nechci, že jo. Takže jako ano, respekt parfému, blbě se kopíruje, ale
chápeme. Kylie 128 rovnou dávám tady na Ačko krásný, protože hele, je to taková pro mě už legendička. Půl jsme to trošku tady s ní rozdělili, teda jakože myslím s váma. Líbí se mi, je to gurmánská vanilka s trošku jako booziness, takže trošku nějakýho rumu bych tam jako typovala. Je to dospělý, ale zároveň to může být gurmánský pro mladší slečny, mně se to moc líbí. Ale třeba mojí séhře se to moc nelíbí, jako jo, což jsem si říkala úplně, girl, já mám 2 menší flakonky a docela jsem ti je chtěla dát, abych nemusela utrácet za parfém. Teda za dárek za jiný parfém. Takže jo, nakonec jsem jí koupila Dama Bianca, která se jí líbila, ale ne, hele, já jsem stingy, ale ne až tolik, takže když jsem viděla, že se líbí Dama Bianca, tak ji nebudu strkat, že jo, Kylie 128. Takže asi kde je mladší, hodně. A taky se jí mohlo líbit třeba Sol de Janeiro. To bych taky radši kupovala než Dama Bianca. Sol de Janeiro je pro mě osobně prostě srdcovka. A obzvlášť tady ta 62, jak už jsem říkala asi v několika videích, tak tohle pro mě bylo takový, že já jsem bydlela docela dlouhou dobu v Portugalsku a teďko jako brazilské kámošky, brazilský kamarádi, if you know what I mean, tak jo, asi se chceš nějak jako potom připomenout ty dobrý časy, který jsem tam měla, a tak jsem schánila nějaký parfémy, který jako nosí v Brazílii, což jsem v tu dobu moc nenašla. V tu dobu ani nebyl ještě velký, nebo asi žádnej, jakože Perfume Talk, možná, že existoval Jeremy Fragrance, který recenzoval pořád Sauvage a Chanel a takovýhle. Takže to jsem tam neměla. Ale ještě jsem si to kupovala, když to bylo Brazilian Crush, jakože to bylo jenom Brazilian Crush bez nějakého čísla a bylo to nádherný. A takže jsem teda narazila na Sol de Janeiro, na tenhle parfém. Myslím si, že v tu dobu ještě byla 72 a já jsem vlastně, když jsem si kupovala tuhle, tak jsem si potom chtěla koupit jakože ještě jednu. A koupila jsem se 72 jakože omylem, tak ono to měla docela jako podobný flakonek, že jo. I v té době asi se to jmenovalo 71 tamto a tohle bylo Brazilian Crush. A nejdřív si říkám, hele, to je nějaký jiný, ale jako, že bychom to nevadilo, jakože jsem to nosila. A pak jsem teda přišla na to, že to má i jiný, jakože tady je pistácie, že jo, napsaná vanilka, nebo salty caramel, no, whatever. A tam bylo makadamie a tak dále. A já jenom, takže až pak jsem zjistila, že je to něco úplně jiného. Každopádně tohle mi právě dalo ten brazilský vibe, který jsem v tu dobu, když jsem přijela zpátky do Čech, tak jsem jako misovala. A upřímně pořád to jako mi chybí, takže jestli víte, co nosí Brazilky, tak mi dejte vědět. Já jsem to samozřejmě hledala, jsem se ptala těch mých kámošek, ale oni všechny nosí tu bio, už se nevím, jak se to jmenuje. Prostě od nich mám ty olejčky, to Natura Spa, tak od té značky, které dělají Natura Spa, tak právě, že mají i nějaký parfémy. Ale nechci se mi to úplně kupovat na blind, ale možná, že to někdy udělám, že budu mít celou chvilku, no. Ale jako, víš, ani nevím, jak to voní, takže si myslím, že možná to bude nějaký úplně basic parfém, který mi vůbec nebude připomínat ani Brazílii, no, whatever. Takže 62. Hele, musím být trošku jako kritická sama k sobě, dám to na cute easy wear, protože je to sice pro mě láska, dala bych to na krásný, ale jako rozhodně to není, jo, nemá to na tyhle. Chanel je moje absolutní top 10, takže rovnou dávám do super extra miluju. Myslím si, že to je masterpiece. Myslím si, že by to měl mít každý, i když jako, jo, zase brzděme. Je to jako jenom moje láska. Vím, že spousta lidí to nevoní a spousta lidí nebo spousta holek si myslí, že to je spíš pro chlapy. Což já asi jako jo. Ale kdybych ztratila moji kolekci, tak tohle kupuju jako první, co jsem ještě říkala, že kupuju jako první, jo, ty Byredo. Jo, takže tyhle by byly určitě jakože v mých top parfémech. A teďko, když tomu čichám, tak si myslím, že to je klidně, jako samozřejmě nejlepší je to na jaro a podzim, ale i jako když tomu čichám, tak bych si to vzala teď a to je vedro docela, jo. A je to čaj s dřevem, myslím santalovým dřevem, fík asi, je to prostě pro mě masterpiece. Máme Arabian Stonka, což bylo extrémně virální, to asi všichni ví. A já se trošku bojím i to tady stříknout, ale musíme si to trošku připomenout, protože jsem to měla asi 2krát na sobě. Vím, že jsem jako zabíjela i sama sebe. Tady jsou určitě růže a já ani nevím, jestli tam jsou napsaný v tom složení, jako to se potom kouknem, ale je to takový ten klasický Mancera, jmenuje se to Mancera? Ne, to je Montal, sorry. Takový ten čmuch, růže a oud. A jako je to dobrý, přijde mi to i takový krémový, šafrán rozhodně, ale teda je to extrémní zabiják, takže jestli to někdy nebudete nosit, tak si na to dejte pozor, protože pravděpodobně vás některý lidi nebudou mít rádi. No ale na co to dám? Hele, já tady musím smazat to easy wear, protože toto rozhodně není easy wear. Dáme tam Montal. I když já to tam asi donosila bych to. Já to až tak nemiluju. Jsem ráda, že jsem si koupila tu maličkou jenom. Jo, a jako je to fajn, ale nic, co by jako zbořilo. Kdybych to neměla, tak jsem s tím úplně v pohodě, jo. Angel Share. Tohle je pro mě vánoční parfém. Někdo tam cítí jakože malinový, jablkový záven, což já tam
Já ho tam nemám. Já tam ale cítím to těsto, cítím tam tu skořici a jako jak se to proplítá k sobě, jo, v sobě. Ale fakt to nosím jenom během Vánoc, před Vánocema, po Vánocích. Nosí to hodně kluci, nosí to hodně takový ty frajírci a já po Vánocích. A dám to do cute, jo, protože cute se mi nějak rozrůstá, to je blbý. Ale nevím ani, jestli jsem to dávala někam při těch vanilkových parfémech. Já jsem to dala do krásný, víc. Hele, nevím, je to prostě takový, že já to miluju, ale myslím si, že by to mělo zůstat tady v tom cute pro mě aktuálně, protože není prostě moc času pro mě to nosit. Bois Impérial. Hele, já totiž nemám Ganymede, která by sem určitě šla. Teda vlastně mám vzorek, ale říkala jsem si, která má dohromady, ono to je trošku podobný. Udělal to oboje i Bois Impérial, i Ganymede, tak udělal Quentin Biche, stejný parfumér, je to tam cítit. Tohle je víc takový zelený, asi to jde trošku víc do pánska, ale jako jenom nepatrně, jo. A jde to do pánska, ale co vám řeknu, že se mi líbí ještě víc, tak je ten Bois Impérial Extrait. Tohle je víc do dřevita, víc do takového trošku krémova. Já to miluju mnohem víc a love it. Moje kamarádka, tak jsem jí potkala v letadle, teda už to je kamarádka a znala mě, a potkala mě v letadle a nosila tuhle klasiku. Já jsem prostě cítila všude, že to má. A to lidi říkají, že tohle moc nevydrží. Má to jenom 16%, jo? Ale vydrží to. A je to cítit velice. Cítila jsem ji po celém letadle, ale naštěstí tohle není žádný killer, že to je příjemný. Jako, jo. Dám to do krásný a berme to, že tam dávám hlavně ten extrakt. Jo. Když už je téma virální, tak máme Bianco Latte. Bianco Latte absolutně jde zase super extra, miluju. Tohle dlouho vydrží, je to první nebo jeden z prvních parfémů, který udělali, že měl takovýhle vonavý profil, jakože sladký, karamelový, mlíko, vanilkový, a že vydrží a projektuje. I když posléze jsem vlastně zjistila, že jeden parfém, který je na olejové bázi a který je od Parfum Roma, tak mi drží a jako, že dostávám ještě víc komplimenty než tohle. Což vůbec nechápu. A teďko právě nevím, co bylo dřív vydaný, ale rozhodně to neubírá nic Bianco Latte, protože za mě je to masterpiece, hlavně teda v tom, že udělali tenhle vonavý profil takhle silně. A zase trošku designer vsuvka, L'Interdit od Givenchy, L'Interdit Rouge je to. A tohle je zase plný bílých květin, ale tady si nehraju na žádnou gurmánku, tady to má být prostě bílokvětinový, takže za mě krásný a dokonce jako hodně beast mode, je tam myslím ještě červený pomeranč, jak se tomu říká, asi jo, veď. Takže to se mi líbí, teď už to nenosím, nebudu lhát, nenosím to, sakra. Jako já bych to nenosila, že jo, ale myslím si, že je to dobrý, takže to nemůžu dát. Co s tím uděláme? Myslím, že to je sexy. Myslím, že to je super. Ale ok, hele, já musím jako podle sebe, ale jo, říkám, dělám to samý jako vlastně z Baccarat Rouge. Je to krásný, projektuje to, je to sexy, myslím, že to voní nádherně na ženách, ale už bych to nenosila, zkrátka. Hele, to vychválím a pak to házím do koše, co? Nic jako neuděláš. Blanche Bête od Liquid Imaginaire. Tohle jsou bílé květy, mlíko a kadidlo. Ježiš, mně se to líbí víc než dřív nevíc. Já jsem to dlouho totiž neměla na sobě. Jo, tak to si začnu nosit znova. Pro kohokoliv, kdo je trošku jako alternativní, je tohle. 100% není to takový ten klasický parfém, je tam docela dost, je ta bílá květina, ale je takový suchý, pudrový, ale zároveň krémovitý, protože tam je to mlíko. Lidi říkali, že tohle voní jako jednorožec, což girl. Jednorožec by podle mě byl víc sladký, víc takový jako ovocnej, crazy, ale tohle je spíš jako pro nějakou gothic girl, si to představím. Nebo pro někoho, kdo miluje právě nějaký ty víc artistický parfémy. Tohle je troška umění v tom rozhodně. Dám to do krásných. Máme tady Musc Noir Rose. Jsem se rozhodla to říkat francouzský. Tohle je krásný. Projektuje to. Já vím, že někteří lidi říkají, že to až člověk nevydrží, jako vydrží to. Okrát prostě, jo, jde to potom blíž už té kůži a není to, že celou dobu. A je tam ta švestka, to pyžmo, sladký, růže trošku, ale to tam není podle mě cítit. Tohle je fakt krásný. Jakože kdybych se měla vybrat jeden designer parfém, no, tak asi tohle. Takže to pro krásný. Pak máme Angel Dust od Fugazi. Fugazi, nevím, hodně říkají Fugazi, tak asi jo. Tohle jsem si vyprosila, prosím pěkně, od majitele toho brandu. Když jsme byli na Essence, nebo když jsem byla vlastně já sama na Essence a já jsem
Mně se ten jejich brand hrozně líbí. Líbí se mi ten marketing. Není to, že by dělali všechny jako masterpieces. Myslím si, že Angel Dust je originální a myslím si, že to tady nebylo. Že se jako někdo neodvážil dlouhou dobu udělat zase něco takhle jako syntetického, ale nositelného a pyžmového a vlastně jako něco, co voní jako vaše kůže, ale lepší a prostě jo, je to super. No a teďka vám to řeknu úplně na plnou hubu, jo? Úplně se stydím, jak jsem to udělala, nebo nestydím, nebo jo, stydím se, řeknu vám to, jo. Takže byli jsme tam Essence, což je veletrh parfému. No a já jsem viděla všichni ty influenceři, kteří mají méně než já, ale prostě mluví anglicky, že jo, takže je znají. Tak toho dostávali spoustu. A já jsem říkala, já bych chtěla něco aspoň od Fugazi. Takže oni měli nádherný ten stánek tam. Takže jsem tam nějaký slečně, tak jsem jí jako řekla, že hele, to jsem já, dáte mi něco. A jako řekla jsem to líp, jo. A ona, no to musí tady ten náš majitel jako schválit. A já, aha, a ona, no tady to není. A já jsem říkala, OK, tak já přijdu za chvilku prostě. Takže jsem šla někam úplně jinam a ty koho vidím, ne. A já říkám, no tak teď nebo někdy. Tak jsem za něm šla a říkám anglicky. A jo, prostě tohle jsem já a on jako, jo, běž si vzít, běž si úplně jako cokoliv. A já říkám, OK, já říkám, půjdeš se mnou. Jakože, a on ne, řekni jim, jakože si mluvila jeho jméno a že mi to dají. A já, OK, tak jsem teda zvedla ještě 40 koulí, který jsem za sebou měla. A šla jsem tam. A já jsem mu rozuměla, teď si vymyslím jméno, protože už to nepamatuju, jo. Že mám jít za těma holkama a říct, že mě poslal Nikola. Jo. A takže jsem tam šla a řekla jsem, poslal mě Nikola, máš mi něco dát. Slušně, jo, opakuju slušně, je to jenom pro comedy purposes. Já jsem šla jako, co? Říkám, opakuju, poslal mě Nikola, mám si něco vzít. A ona, ale já jsem Nikola. A já říkám, ale to mi řek? A ona úplně, to máš. A já říkám, aha, tak to máš. A říkám, no ten jako CEO máš. A oni, aha, takže prostě já jsem mu rozuměla, že no, prostě úplně jiný jméno. A on měl takový jméno, že to bylo v tom jeho akcentu, že to absolutně jako mě nedávalo další slovo, jakože jméno, ale prostě součást té věty. Ale každopádně jsem si teda vymodlila Fugazi Angel Dust a byla jsem z toho úplně hrozně nadšená, pořád jsem z toho nadšená, ale já musím říct, že to radši nosím v zimě, nebo na podzim, nebo na jaře, kdy je prostě trošku studenější počasí, protože tohle je pro mě jako fakt silný. Ono, jak já jsem docela citlivá na ty syntetické složky. Syntetické složky jsou topka, jo, ale potom jsou syntetické složky, které jsou prostě jako extrémní a přebombený, které tam dávají takovou tu molekulu, no ani ne molekulu, já nevím. Prostě tam dávají něco, co hrozně moc vydrží. Tohle hrozně moc vydrží, je ten extrakt. Fotku jsem našla jenom toho klasického, asi bych našla extrakt, jo? Ale je to hodně podobný. Tohle je víc dřevitý a ta klasická tak je víc trošku syntetická, takže jsem si říkala, že chci to dřevitý. Každopádně tohle je určitě krásný a moc ráda to nosím. Ježiš, já jsem dala kambra. Asi jo, hele, jsem byla odvážná. Hele, já jsem teďko svojí sekře, jak jsem balila krabici a mám to asi někde zabalený, že jako já jsem mi řekla, hele, buď tohle vyhodím, anebo ti to dám. Takže jsem jí tam zabalila i tohle, protože to se nemůžu cítit. Hele, když jsem se dala poprvé, říkám, hele, to není blbý. A to bylo pod mě, kdy jsem čichala asi 40 parfémů. A potom ráno tak se zbudím a teďka něco dělám a řeknu, hele, já vlastně musím odtestovat ještě to kramla. Protože jsem fakt jako chtěla, aby se mi to líbilo. Protože to se budeme. Tenkrát, teď už tolik ne, si myslím, tak tenkrát bylo super dobrý na views jako recenzovat arabský vůně, takže já jsem jako chtěla je recenzovat, ale jelikož se mi někdy žádná nelíbila, tak jsem to jako brzy opustila, tuhle ideu, ale takže jsem chtěla jako zrecenzovat jako nějakou a nejlépe ji nepomlouvat, protože v tu dobu jsem dostávala hodně hejtu na to, že hejtím na arabky. A mě to teda poslala jedna z vás, děkuju moc, a to taky nechtěla právě. Takže mi to poslala a pak, když jsem to očichala ráno, tak já jenom tak tohle nejde. To bylo fakt jako tak brutálně syntetický, tak jako, že to voní skoro jako mix Angel Share a spálený pneumatiky. A do toho ještě špinavá mýdlová voda. Prostě špatný, jako absolutně do koše a tohle vůbec tady nemá být dohromady s těmhle parfémama, protože tohle by mělo být někde úplně mimo. A já bych tady chtěla udělat jednu věc, ale nevím, jak se to dělá. Bude se jmenovat a tam pošleme chamra. To prostě za mě ne. Ale nenávidím vás, pokud se vám to líbí. You go girl. Vůbec mi to nevadí, jestli ti to na sobě voní, běž, protože já nosím spoustu věcí, které jsou takové, že by jako lidi úplně jo, takže úplně v pohodě. Velaya od Parfums de Marly, tu přece milujeme.
tohle je pro mě taková sexy, ale přitom čistá čistota, i jakože se mi to hrozně líbí, že to voní trošku jako fakt jako sladký tělo, ale zároveň to trošku ovocný, zároveň je to trošku aldehydový a zároveň je to trošku květinový. Pro mě je to taková svatební vůně, ale pro svatebčanku, ne úplně pro nevěstu, ale miluju to a určitě si to dávám, když jakoby nechci až tak extrémně vonit, tak jako ono tohle je silný, jo, takže pozor, ale dám si třeba jeden sprejček a když jdu někam právě, že bych neměla úplně vonět, ale chci vonět něčím jakože čistým. Asi dám super extra miluju. Tak máme absolutně přehypenou guidance, jenom guidance. Musím říct, že se mi líbí tak 45, ale nebudu to kupovat, jo, prostě je to moc drahý, kdybych to měla dostat, OK, moc ráda. Here I am, jo. Ale tohle je pořád moc hezký, ale voní to jako umytá číča, prostě to voní, ano, jako umytá číča. Ale líbí se mi, jak je to originální, je to krémový, je tam ten oříšek, je tam vanilka, nějaký šafrán, je to fakt originální a s tím vaším pyžmem tak se to ještě promění moc hezky. Takže jako super, ale dám to do cute, protože se mi to líbí, rozhodně to není na everyday wear, jo, jsem ráda, že jsem to smazala, ale je to fakt super ženský a super jako out there, absolutně to projektuje, vydrží to nesmysl. L'Eau Papier, to je jeden z mých strašně moc oblíbených od Diptyque. Já celkově Diptyque miluju a určitě by šel do mých top 5 značek, možná, že i klidně top 3, vlastně nevím teďko. Zase něco novýho, něco originálního, voní to jako rýže a papír a je to takový suchý, ale zároveň brutálně čistý. Miluju to a rozhodně to dám do super extra miluju. Potom máme moji oblíbenou Vanilla Skin. Z začátku jsem si říkala opět, já nevím, ale potom jako hele. Dost jsem toho už vypotřebovala, což je velice krásné. Voní to jako pyžmo a vanilka a není to žádná jako hejsení pecka, jo, není. Ale hezky se to nosí, docela to i jako vydrží, lidi to komplimentujou, nosí to striptérky a dám to do cute. Je to cute, není to nic výjimečného, ale prostě je to líbivý. Flamingo Fist jsem si říkala, že se musím dát, protože to jsem na začátku mé TikTok kariéry docela vyhypovala, já si myslím. Já jsem do toho byla úplně podílená, jako teďko už jsem trošku víc v chillu s tímhle, ale pořád se mi to hrozně líbí. Má to totiž voní jako šampáňo a v tom lesní plody a kapka grepu. Ale má to tou šampaňskou jako takovou tu jako trošičku hořkost, ty červený plody lesní a jako je to moc hezký. Jo, vidíte, taky jsem tomu docela dala na prdelku. Jinak vlastně na Super mám taky kód, jako jste mi někdo napsali, že vůbec nevíte, že mám na Super kód. Ano, na Super mám kód 10. Dám to do cute, protože si nemyslím, že je to asi nějaký jako masterpiece. A teď už to tolik nenosím, ale jako, hele, jestli jste začátečníci v těch parfémech, tak si myslím, že se vám to bude hrozně líbit, protože je to fakt takový dívčí, veselý, vydrží to, moc se mi to líbí. Potom máme Supermilk, což já teda mám tenhle body spray, ale Supermilk jsem jako nemohla vynechat, protože to je tak populární. Řadila bych to do stejné kategorie jako tu Liru, prostě citronový, krémový, vanilkový, karamelový dortík, ale tohle je asi trošičku víc mléčný, Lira je taková karamelovější a určitě to dám do cute. Ježiš, cute se mi nějak rozrůstá, to nemám ráda. A je to zase to, co se lidem líbí. Lidi, kteří až tak neprahnou po parfémech nebo nejsou uchylný jako asi já a vy, kdo na to koukáte, protože proč koukáte na video o parfémech, pane bože. Jo, je to něco, na co narazili, protože se to dobře schání, a měli to vlaši, prostě bylo to na vlasy a ty lidi úplně wow, a ono to ještě dobře voní. Jo, takže super líbivý, krásný. Je to nějaký super speciální? Ne, ale jako je to krásný. Wave Child od Room 1015, to taky na mě lítalo všude. A tohle je krásný sladký melon, který nepůsobí až tak uměle, jako třeba myslím, že byla ta něco od Dolce & Gabbana, tak mají něco melonového, což teda za mě působí hrozně uměle. Ale tohle působí tak fresh a jakože bych si fakt představila, že s tím jdu někam na pláž. Představuju si, že surfuju, teda bez toho, jak se to jmenuje, z nesmokingu. Víte co, vezím toho oblečku, prostě mám mé plavky a někde na Havaji a tohle nosím. A to se mi moc líbí. Ale zase to dám zase jenom do cute, jo. Není to převratný, ale je to nádherný. A Luna od Kinsuky, hele, moje láska, moje modla. Už jenom protože mám tam asi největší dent, tak mě nezbývá nic jiného, než to dát do super extra miluju. Kód na Kinsuky už není, bohužel. Už je out, hrozně jste si to chválili. Já jsem jako byla překvapená, že vlastně tam bylo tak málo hate komentářů. Ne, že bych jako čekala, že je to špatný, a jako mně se to hrozně líbí, ale když jsme dělali ten kód poprvé, tak vím, že spousta lidí bylo jako nebo spousta, jakože třeba 5 lidí, tak v pohodě. Ale teďka se od mě nepřišla jediná zpráva, kde bylo jako mně se to nelíbí. Jo, takže
jsem vlastně hrozně ráda. Většina i řekla, že si nemůžu vůbec vybrat z toho Discovery setu, což je hrozně super. A vlastně fakt zkuste Kincuky, mě se moc líbí. Tohle je přesně to, co jsem vám říkala o tom Baccaratu, jo? Že potom, co udělal Baccarat, tak se vznikla taková nová skupina parfémů. Jako jsou ambrový, jako jsou ovocný, tak vznikly Baccaratový. Tak tady máte trošku takový ten Baccaratový ocas, ale je tam navíc cukrová vata, je to navíc trošičku jako spicy, je to víc candy a za mě asi víc jako sexy. A rozhodně to nepřipomíná Cloud. Thanks, Jesus. No napište mi, jestli jsem na něco nezapomněla. Samozřejmě vím, že asi na spoustu parfémů vyhypovaných jsem zapomněla. Děkuji, že jste tady byli se mnou. Napište mi, jestli vám tam něco chybělo. Já vím, že chybělo, ale tak jako aspoň budou komentáře, ne? Napište komentář, dejte like, prosím. Jestli budete chtít, tak to sdílejte. Nezapomeňte mě odebírat, protože děkuji, že docela rosteme na to, že jsem tady fakt jako jednou za uhrák, což se moc omlouvám, ale říkám, v srpnu už to bude lepší. Takže moc děkuji, že jste tady, moc děkuji, že jste video dokoukali a uvidíme se příště. Jestli vás napadne něco, nějaký nápadnou videu, tak mi ho napište. Pa!